Tak, čau, zdravím vás všechny. Natáčím teďka tady tohle special video, poněvadž se mě hodně lidí ptalo, jak jsem vlastně dokázal tak rychle zhubnout a tak dále a tak dále. A potom, jak se mi daří, nebo bude dařit, držet nějak formu, nebo po případě váhu, po konci té diety. Což si myslím, že je hodně dobrá otázka, takže si na to tak nějak v rychlosti, hodně rychlosti a hodně stručně odpovíme. Všechny, kdo si teďka myslí, že řeknu nějaký speciální zaklínadlo, tak zřejmě ty všechny zklamu. Vypadá to asi plus minus nějak takhle. Pro všechny, ať už máte jakoukoliv přísnou dietu, tak musíte se odrazit od toho, jak jste končili. Příklad já, když jsem měl sacharidový vlny na koncu, což je mimochodem strašně nezdravý, a to znamená, že posledních 8 dní, nebo kolika, dejme tomu posledních 5 dní, jsem měl prakticky nula sacharidu. Měl jsem ne přesně nula, ale asi do 20 gramů, prostě úplně minimum. A například na fotky, co jsem měl, tak jsem měl 96,2 kilo. Hnedka první den po dietě samozřejmě jsem udělal jednu jedinou věc, a to, že jsem se přežral jak prase. To jsem prostě musel, to je ta psychika, člověkovi se pak udělá hnedka líp. A to prostě musí, jo, se přežrat sladkýho. Přežral jsem se ne jeden, ale dva dny. No a třeba například já zrovna z 96 jsem měl hnedka 103 kilo, jo, během dne a půl. Ovšem byla to všechno prakticky jenom voda, protože jsem byl před fotkama dehydrovaný a tak dále. Ale to už jsem trošku odbočil. V prvé řadě například já absolutně na váhu nekoukám, já se prostě dělám do zrcadla, jak to vypadá a nevypadá. A i když jsem třeba přibral 96, to znamená 8 kilo během dvou dnů, tak jako ta forma je furt téměř stejná jak na fotkách, prostě furt hodně luxusní, furt mám břicho a je to jako důkaz toho, že 8 kilo jako prakticky nemusí vůbec nic znamenat. Ale jak to teda vypadá, to abych si držel tu formu dále, abych se k tomu už konečně dostal. Takže když jsem měl ty poslední dny téměř nulu sacharidu, tak kouzlo je v tom, že bílkoviny a tuky prakticky neřeším. Tuky samozřejmě málo, bílkoviny prostě já žeru tak pravidelně kolem kila masa denně. Ale jak to tedy vypadá po tom prasečáku, když mi skončí dieta, tak zkrátka jsem si nahodil asi 50 až 80, úplně přesně to nepočítám, gramů sacharidu na den. Z brambor nebo z rýže. Takhle to držím týden, po týdnu si to zvýším na 100 gramů sacharidu, po dalším týdnu asi na 150 a pak na 200 a pak už jedu podle toho, jestli chci jít do objemu a chci dát jako pořádný objem, dát tam 300 nebo víc sacharidů a tak dále. To znamená, jediný kouzlo je v tom, že si prostě postupně, pomalu, postupně zvyšuju sacharidy, abych byl schopný normálně fungovat, aby se mi navrátila síla a tak dále. To znamená, není v tom žádná extra věda, žádný jojo efekt, pokud se aspoň trošku hlídáte, tak prostě jojo efekt v životě nemůžete mít, jojo efekt je prostě blbost. Jo, pomalu zvyšovat prostě sacharidy a v tom je celý kouzlo. Jasný, že prostě něco jako přiberete zpátky. Ale všem vám radím, nekoukejte na váhu, ale koukejte se do zrcadla. Takže když třeba zhodíte nějakou přísnější dietou 10 kg, tak je jasný, že po té dietě třeba zpátky 3-4 kg naberete, jo, ale furt jste v plusu plus 6 kg a musíte se cítit potom samozřejmě perfektně, ne? Nebo měli byste. Takže to je jediný kouzlo, pomalu zvyšovat sacharidy a jako to je vše, to je jednoduchý jak facka. Takže to je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct k té dietě, jak vidíte, žádná extra věda v tom absolutně není. A zase u nějakého videa se s váma loučím a mějte se. Čau.